že to je pěkný cringe. Děkuju, Děkuji. Byste to má od nějakého kamaráda, nebo rovnou on to dělal. Byl tak to má stěnu to doma a pozoroval se, jak se nudí. Ty zlobíš, co to je derpík pozadu, ne, nevím. Tím prackou vrdí to sklo. Počkej, co? Ještě jednou? Ještě jednou, ještě jednou. Jo, prackou vrdí sklo. Co mu praco? Dýzo, dýzo. No, to je. Každý den ku doktorke, zavíří do tej skleničky, vypije to. A jde ku doktorke, že welcome drink. A kde je to kot? To nebylo vtipné, upřímně mi to nechopilo. To nebylo, no. Hej, už tam daj ty permisy, Janko. Welcome drink. Koho stojí cezikový server? 20 skleníček do říky. Hej, vstaď se, že kdybych s tomu týpkovi, co vlastní kuriu, poslal video, jak si cpeš skleníčku do říky a pak to praskne, tak ti dá server zdarma. Jebe, ne, dvě hápka, stačí. Stačí! Dobré, můžem tě šláhnout mečom? Kus. Zkus. Pít. Psi. Luka. Zabráňa. Tak tam. Jebene. Pomoc. Jak ten skeleton má aimbot. Umírám do piče. Ukradl si mi meč. Když zabije skeleton, kurva. Ukradl si mi meč, co mám robiť? Ok, stačí. Sofka. Buď... Tereska. Buď dobrá. Máš krámy dneska, vole. Buď dobrá, alebo ťa... Ježiš, ja som ťa hodil z kery. Alebo ťa niekam násilní zombikom. Jaj. Hanko, no. Tereska má dneska krámy, dneska z toho nic nebude. Ještě mám prvá věc, vole, musíme si koupit tampony, vole. Ankor nosí slipy držbu. Ty to určitě, to má Borat, mě v tom si potřebuje jako Borat. Ne, to nás nikým, co?